Hezký den, vítám vás u sledování nového vydání Pardubického zpravodaje. Pojďte se podívat, co je nového v Pardubicích. Ve středu 27. září budete mít šanci se seznámit s tím, jak by mohl v budoucnu vypadat pravý břeh Labe. Středeční podvečer totiž bude patřit v Arše představení územní studie. Na materiálu pracoval pro město ateliér Momentura. Územní studie Pravý břeh Labe po Labini nabídne zájemcům náhled do budoucnosti. Architekti z ateliéru Momentura se zaměřili na základní prvky, jako je klidový a přírodní charakter území nebo trvalá udržitelnost navržených řešení. Studie propojí záměry lokality, jako jsou lávky přes Labe a jejich napojení na cyklostezky nebo budoucí rekreační centrum Lonkovka. Projekt zaměřený na Pravý břeh Labe má už jedno setkání s veřejností za sebou. Středeční setkání začíná v 17 hodin v Arše. Ve středu je to o tom, že my jsme veřejnosti měli prezentovat finální podobu územní studie po Labini Pravý břeh a ta vlastně územní studie je to výsledek nějaký půlroční práce těch zpracovatelů, kde vlastně my jsme v průběhu to konzultovali s tou veřejností, jsme se bavili s těma lidma, co by tam chtěli a dostali jsme i od nich nějakou zpětnou vazbu, nějaký byly vzpomínky. A teď je to vlastně o tom, že my to budeme jako prezentovat, pak bude nějaká diskuze. O první říjnové neděli se opět po roce můžeme těšit na nejtěžší překážkový závod v Evropě. Pojede se 127. Velká Pardubická. Na startu budou i zahraniční koně. O slavném závodě a přípravách jsme si povídali s ředitelem dostihového závodiště Martinem Korbou. Velká Pardubická se každoročně stává cílem 20 000 návštěvníků. Diváci si užívají adrenalin a krásu koní. Letošek nebude výjimkou. Lístky si můžete koupit přímo na místě. Já musím říct, že samozřejmě jsme plní očekávání, jaké se povede počasí. Takže pro ty, kteří nikdy nebyli na Velké Pardubické, jak říká s oblibou náš pan předseda představenstva Benýšek, na Pardubický nemůže být zima, může být pouze špatně oblečený návštěvník. K tomu oblečení ještě jenom taková maličkost, bude vyhlášená soutěž o nejkrásnější a nejhezčí klobouk, bude to pro všechny návštěvníky, takže kreativitě se meze nekladou. Každopádně je to velmi navštěvovaný dostih, čili očekáváme, že budou trošku problémy s dopravou a doporučuji, aby všichni návštěvníci přijeli včas. Z Prahy do Pardubic navíc pojede speciální vlak, ve kterém lístky na Pardubickou koupíte za půlku. Jízdenky s povinnou rezervací místa je možné kupovat už teď online. Samotná Velká Pardubická se běží po 16. hodině. V tuto chvíli má z přihlášených 38 koní splněnou kvalifikaci 25. Jména na startovní listině budeme znát v pátek 29. září, kdy budou v Praze také slavnostně losována startovní čísla jednotlivých koní. Po ukončení dostihu je možnost si prohlédnout skutečně dráhu Velké Pardubické, taxis, to, co ty koně překonají. Všichni samozřejmě tu možnost mají. Každopádně my jako závodiště jsme otevřený celoročně a návštěvníci se můžou přijít kdykoliv podívat v klidu na to, jak vypadá taxis v reálu. Zastupitelstvo města Pardubic na svém čtvrtečním jednání neschválilo plánovanou revitalizaci letního stadionu. Pro přijetí návrhu bylo potřeba 20 hlasů, pro rekonstrukci stadionu ale hlasovalo jen 18 lidí. Často se ozývala kritika ceny celkové rekonstrukce. Ta byla vyčíslena na 510 milionů včetně DPH. Je to částka za obnovu celého rozlehlého území, včetně samotného stadionu. Práce se tak zatím odsouvají. Radnice pomůže pardubickému hokeji. Půjčí klubu Dynamo Pardubice 15 milionů korun. Ekonomická situace klubu není dobrá. Díky penězům se udrží chod. Návrh nakonec zastupitelé odhlasovali. Lávka přes nádraží bude elegantnější, než jak je v současném návrhu. Shodli se na tom zastupitelé Pardubic a schválili k realizaci architektonický návrh, zpracovaný architektem Milanem Košařem. Lávku bude tvořit průhledný tubus s výtahem a eskalátory k jednotlivým nástupištím. Ideový návrh se musí ještě dopracovat. Pokud vám na Pardubickém zámku chybělo místo, kde se ohřát a dát si kávu, teď je to jinak. Na nádvoří zámku je od září zase otevřená zámecká kavárna. Káva a domácí zákusky jsou v nabídce 6 dní v týdnu.
Východočeské muzeum Pardubice hledalo nájemce kavárny celé léto. I proto byl prostor zavřený. Teď už ale zase hostí návštěvníky zámku. Posedět si můžete uvnitř a také venku. Dlouho byla zavřená od dubna, nemohli jsme nejdřív najít nájemce. A nově tady máme provozovatele od začátku září a funguje každý den kromě pondělí od 10 do 20 hodin. Kavárna bude mít stejně jako zámek celoroční provoz, takže i během zimy můžou návštěvníci si dát kávu. A pozvánkou do zámecké kavárny končí další díl pardubického zpravodaje. Mějte se hezky a já se budu těšit opět za týden.